Víte, která země v Evropě je tou nejbohatší? Vsadím se, že plno z vás napadlo Švýcarsko. Ovšem to není správná odpověď. Další možností by mohlo být klidně Německo, nebo Norsko, ba dokonce Irsko, ale ani jedna z těchto zemí to není. Správná odpověď je totiž Lucembursko. Stát, který se nachází hned pod Belgií s rozlohou přes 2500 čtverečních kilometrů a počtem obyvatel kolem 660 tisíc. Tahle malinká země není pouze nejbohatší zemí v Evropě, ale dokonce na celém světě. Z HDP na jednoho obyvatele přes neuvěřitelných 128 tisíc dolarů. To znamená, že je 415 krát větší než nejchudší země na světě Burundi. Pro lepší představu, průměrná měsíční mzda zde činí 4 2018 euro. To je přes 95 000 korun. Země je zároveň známá svým silným finančním sektorem, kdy v hlavním městě Lucemburku sídlí mnoho mezinárodních bank a investičních společností. Lucembursko má také prosperující ocelářský průmysl. V zemi je také vynikající systém zdravotní péče a programy sociálního zabezpečení. I proto není divu, že zhruba 48 z celkové populace Lucemburska připadá imigrantům z jiných zemí, kteří se tam stěhují za lépe placenou prací. Protože kdo by si nechtěl ukousnout kousek z nejbohatší země na světě a sám si žít na vyšší úrovni, že? No, sledujte dál, jelikož se zdá, že ekonomická síla této země začíná zpomalovat. A co víc, dokonce by mohla úplně zmizet. Což můžete vidět hned na tomto grafu vývoje jejich HDP na jednoho obyvatele. Kde to vypadá, že v minulosti letělo skoro do vesmíru, ale pak se něco stalo. A najednou jejich ekonomika začala víceméně stagnovat a růst se zastavil na dlouhých 15 let. Vypadá to, jako by se benzín, který pumpoval sílu do růstu Lucemburska, najednou vypařil. Ale proč tomu tak je a co se vlastně s touto zemí děje? Než si vysvětlíme důvody toho, proč se zdá, že pozice Lucemburska a jejího ekonomického modelu pomalu zaniká, tak je nutné si vysvětlit, jak se z něj vůbec stala ta nejbohatší země na světě. Lucembursko začalo dělat díru do světa už na konci 19. století, kdy se tato země oficiálně stala nezávislou a rozjela svůj ekonomický růst na zásobách železa, kterých měla opravdu hodně. Během chvíle se z Lucemburska stala evropská ocelářská velmoc, která vyvážela do celého světa. Jejich ocel pomohla vybudovat například i samotný New York. Ocelářský průmysl hrál velmi významnou roli v jejich ekonomice až do 70. let 20. století, kdy se objevil nový zlatý důl a tím byl finanční sektor. A právě od této chvíle začal moderní svět a jeho firmy nacházet v této zemi zalíbení. A to hlavně díky jejich velmi přívětivému daňovému systému. Tedy do země se velmi rychle začaly přesouvat firmy jako Amazon, Skype, Apple, Microsoft a tak dále. Což samozřejmě vytvořilo nová pracovní místa a větší růst ekonomiky. Lucembursko zároveň masivně rozvíjelo obrovský a vyspělý bankovní sektor, který byl skvělým doplňkem pro zahraniční firmy, které se hrnuli do jejich krajin. V podstatě je jasné, že tyto dva pilíře, tedy jejich přívětivý daňový systém, který přelákal velké firmy a vyspělý bankovní sektor, způsobili tak masivní růst jejich ekonomiky, jaký jsme mohli vidět v grafu. Ale teď se podívejte na tohle. Tohle je vývoj jejich. Produktivity v sektoru služeb, který produkuje až 80 jejich HDP, a ten v nedávných letech i přes jejich silně vybudovanou pozici začal masivně klesat. A to je obrovský problém. Ale co se vlastně stalo, že tento sektor začal tak masivně oslabovat? V jednoduchosti, v Lucembursku tak nějak dochází dostatečně kvalifikovaní zaměstnanci, kteří by vykonávali všechny životně důležité funkce pro lucemburskou ekonomiku. Což můžete vidět i zde v tomto grafu, který ukazuje, které země mají největší problém s nabíráním dostatečně kvalifikované pracovní síly. Takový nedostatek pracovní síly způsobuje, že firmy nemohou dostatečně inovovat. Adaptovat se na vyvíjící se prostředí a rychle překonávat výzvy. Prostě chybí kvalifikovaní pracovníci. No ale teď si můžete říkat, jakože, cože? Proč by mělo mít Lucembursko problém s tím, aby našlo dostatek kvalifikované pracovní síly? To je přece nesmysl. Ještě když jsou součástí EU a pracovní trh je otevřený. No na tohle není úplně jasná odpověď, ale jeden z velkých faktorů by mohlo být velmi drahé bydlení, jelikož za to můžete vysolit klidně 3000 euro měsíčně, což i přes velkou průměrnou mzdu je sakra hodně peněz. Tedy tohle je problém u jednoho z jejich pomyslných pilířů úspěchu nedostatek kvalifikované pracovní síly pro zahraniční firmy v Lucembursku. Ale vedle toho zde máme i problém s druhým pilířem tedy s jejich bankovním sektorem. Ano, v minulých dekádách pomohl Lucembursku bankovní sektor vybudovat silnou ekonomiku, ale dnes už to není to, co bývalo. Když se podíváte na tento graf, tak můžete vidět, že banky v Lucembursku vlastně patří k těm nejméně profitabilním v Evropě. A zde si určitě kladete otázku, proč se tomu tak děje. No řekněme, že oproti minulosti je nyní až příliš velká konkurence. V Lucembursku se nachází přes 120 různých bank, což se nemusí zdát jako velký počet. Ovšem vzhledem k jejich malinkaté populaci je to už jiná písnička. Na druhou stranu pokles profitability jejich bank rozhodně nevysvětluje stagnaci a pokles jejich ekonomiky. To, kdy začal jejich bankovní sektor a ekonomika strádat, bylo od roku 2008, tedy od doby, kdy proběhla velká hypoteční krize, která Lucembursko zasáhla velmi tvrdě. Hlavně díky důležitosti bank v jejich zemi a faktu, že v roce 2008 nebyly banky úplně populární, a to hlavně díky pádu Lehman Brothers. Po velké hypoteční krizi v USA byla vláda Lucemburska nucena jednat a zabránit finančním bublinám. Tedy začali razantně regulovat svůj bankovní sektor, kdy vedle toho postupem let došlo i k velké regulaci a zpřísnění na trhu práce. No a co lze k tomuto ještě dodat? Asi jen to, že jejich regulace možná zašly až příliš daleko, jelikož stěžují nabírání nových zaměstnanců a rozvíjení finančního sektoru o další položky. A i navzdory tomu, že jejich daňový systém zůstává stále velmi přívětivým, jejich regulační systém zařazuje Lucembursko mezi jednu z nejregulovanějších zemí na světě, což je jeden z problémů, na který Lucembursko upozorňuje Evropská unie a Organizace pro hospodářskou spolupráci a rozvoj, ve zkratce OECD. No a vedle těchhle z těch problémů se hned dostáváme k dalšímu problému. A tím jsou zombie firmy. Zombie firma je obchodní společnost, jenž z hlediska politické ekonomie není schopná dlouhodobě vytvářet žádný zisk. A aby nadále mohla fungovat, tak potřebuje dotace, vnější finanční pomoc či vnější záchranu před bankrotem. Mezi zombie firmy patří také zadlužené podniky, které pokryjí svoje provozní náklady a úroky ze svých půjček, avšak nezaplatí samotný dluh. A každému asi dojde, že existence těchto firm je neuvěřitelná ztráta času a prostředků pro stát. No a hádejte co, podle OECD se Lucembursko řadí hned na páté místo v počtu zombí firem. No a zase, můžete si říkat, proč sakra v Lucembursku v nejbohatší zemi na světě mají tenhle problém. No a je to díky jejich veřejnému insolvenčnímu systému, který říká, že pokud selže váš biznis a vy zbankrotujete, tak musíte podle zákona čekat tři roky, než si můžete založit nový biznis. A to je sakra dlouhá doba. Tedy banky někdy volí možnost financovat zombie firmu ve snaze jí udržet, než škrtit soukromý sektor a přicházet o podnikatele. Ovšem, tento systém očividně razantně zpomaluje růst ekonomiky, na což upozorňuje i OECD. No a nakonec nás to přivádí k poslednímu problému Lucemburska, který si dnes ukážeme. A je to problém, který tak nějak propojuje i všechny ostatní nedostatky. A tím je nedostatek výzkumu a vývoje. V angličtině Research and Development, tedy RD. Podle výzkumu OECD existuje silné propojení mezi růstem ekonomiky a RD. Jinými slovy, pokud chcete více produktivní firmy a zaměstnance, je nutné na to vynaložit dostatek prostředků ve výzkumu a vývoji. V praxi to může znamenat to, že pokud by zaměstnanec chtěl měnit práci, bude dostatečně vyškolený na to, aby to šlo co nejjednodušej bez velkých potíží. No a pokud si vzpomenete, na graf s problémem produktivity, tak vás bude zajímat i tento graf, který ukazuje, kolik státy vynakládají na RD. A tady jasně vidíme, že Lucembursko vynakládá zhruba 1,2 z jejich HDP na tento výzkum, což není moc, a proto není divou, že mají tolik problémů s produktivitou v jejich zemi. A co jsem se dočetl? Vláda Lucemburska si je toho moc dobře vědoma. Vlastně si je vědoma všech problémů a dokonce i vědí, jak to víceméně vyřešit. Ale tak nějak z politického hlediska s tímto. Nikdo nechce nic dělat, jelikož každá vláda chce být u moci co nejdéle, tedy v nejlepším případě chce být zvolená znovu. Tedy nikdo nechce přinést razantní změny, aby si neznepřátelil voliče. Samozřejmě, kdyby vás o Lucembursku a jeho problémech zajímalo víc, tak v popisku pod videem najdete některé zdroje, které jsem pro toto video použil. No ale nyní přichází prostor pro vás. Zajímalo by mě totiž, zda si myslíte, že si Lucembursko udrží svou pozici jako nejbohatší země na světě, anebo ji překoná jiný stát. Zároveň by mě zajímalo, zda jste někdy v Lucembursku byli, anebo zda tam někdo z vás třeba i pracuje. Pokud ano, určitě bych byl moc rád, kdybyste se o svých zkušenostech podělili i s námi v komentářích. A samozřejmě budu i rád, když mi dáte vidět, jak se vám líbilo video. No a ještě než to vypnete, tak vám chci moc poděkovat za vaši pozornost a určitě se mrkněte i na můj Instagram, kam denně přidávám novinky ze světa, takže už vždycky budete mít přehled o tom, co se zrovna kde děje. Zároveň, pokud jste tu nový a tvorba se vám líbí, nezapomeňte zanechat odběr a i like a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Všem přeju krásné letní dny a zatím ahoj.